Dobrý den, jmenuji se Marek Maňásek a vítejte u prezentace mojí semestrální práce. Začal jsem obrázkem letadla. Ten jsem ořízl a vložil do prostředí. Pak jsem do obrázku vložil sebe a jako správný student FITu jsem na letadlo přidal nálepku Marast a portrét pana Wagnera. Pak jsem asi třikrát opravil stín a bylo hotovo. U druhého obrázku jsem postupoval prvek po prvku. Vložil jsem letadlo, vyretušoval pana, kterého jsem si všiml až doma, a rozmazal vrtuly tak, aby aspoň trošku vytvářela dojem pohybu. Nakonec jsem hodil sebe do kokpitu a upravil průhlednost tak, abych vypadal, že jsem za sklem. Využil jsem další z vlastních fotek z Národního technického muzea. Nejdřív jsem obtáhl všechny složitější tvary, jako křídla a siluetu, pak jsem překryvem dodělal pravidelnější tvary, jako kola. Pozadí jsem zpracoval automatickou vektorizací. V Blenderu jsem si docela vyhrál. Po troši hledání jsem našel rozměry dané série Spitfireu a v hlubinách internetu jsem dokonce ulovil blueprinty. Když pominu část Donut tutoriálu, pracoval jsem s Blenderem poprvé, takže mi chvíli trvalo, než jsem vymyslel plán útoku. Pak už jsem postupoval prvek po prvku a přidával další části letadla. Až v průběhu práce jsem se dozvěděl o pojmu topologie a s hanbou přepracoval ty nejhorší hřichy, kterých jsem se na modelu dopustil. Při modelování menších detailů jsem využil všech 128 fotek a 4 videa, která jsem v muzeu pořídil. Než jsem se pustil do textur, musel jsem se poprat s UV mapami, které se mi na třetí pokus docela povedly. Materiály jsem vytvořil všechny sám, stejně jako většinu insignií na letadle. Pro render jsem do kokpitu vložil fotku sebe z profilu v PNG formátu, aby bylo pozadí průhledné. Nakonec jsem vytvořil menší animaci, protože jsem se chtěl pochlubit modelem ze všech stran.